Magic Adventure Production uvádí neuvěřitelné příběhy. Emily a její dobrodružství s kouzelným deníkem. Ahoj děti, dnes bych vám, spolu s Benem, ráda vyprávěla krátkou pohádku o luně a smějící se ještěrce. Kdysi dávno žila ve vesnici obklopené kouzelným lesem zvědavá holčička jménem Luna. Luna ráda zkoumala a jejím oblíbeným místem byl malý, šumící potůček na okraji lesa. Trávila tam celé hodiny, přeskakovala kameny a pozorovala, jak se tam prohánějí ryby. Jednoho slunečného odpoledne, když Luna seděla u potoka, si všimla něčeho neobvyklého, ještěrky s jasnými, třpitivými šupinami. Ale nebyla to jen tak ledajaká ještěrka. Jak se Luna dívala, ještěrka najednou vydala jasný, srdečný smích. Kdo je tam? Zeptala se Luna a rozhlédla se kolem. Ale nikdo jiný tam nebyl, jenom ještěrka, která se čichotala. Ty se právě rozesmála. Luna se udiveně zeptala, ještěrka se uškvíbla. To určitě, jmenuji se Lenny, smějící se ještěrka. A směju se, protože smích je nejlepší kouzlo na světě. Luna se zachychotala. To je úžasné, jaká kouzla umíš. Lenny na ní mrkl, pojď se mnou a já ti to ukážu. Vzrušená Luna následovala Lennyho hlouběji do lesa. Jak kráčeli, Lennyho smích naplnil vzduch a s každým zasmáním se zdálo, že se stromy kývají o něco víc, květiny rozkvetly jasněji a zvířata si vyšla hrát. Nakonec došli k velkému prastarému stromu s dveřmi vyřezanými do kmene. Uvnitř tohoto stromu, vysvětloval Lenny, žije starý nevrlý čaroděj jménem Bručoun. Zapomněl se usmívat a jeho nevrlost se šíří lesem. Všechno je kvůli němu pochmurné, ale s trochou smíchu mu můžeme pomoci vzpomenout si na radost ze života. Luna přikývla, odhodlaná pomoci. Pojďme do toho. Otevřeli dveře a našli Bručouna, jak sedí v zaprášené místnosti a mumlá si pro sebe. Vzduch byl těžký a smutný. Ahoj, Bručouně, Lenny se vesele ozval. Přivedl jsem ti někoho výjimečného na seznámení. Bručoun vzhlédl a jeho zamračený výraz se prohloubil. Co je na ní tak zvláštního? Luna přistoupila blíž. Já jsem Luna a přišla jsem ti vykouzlit úsměv na tváři. Bručoun se uškvíbl, tak to hodně štěstí. Ale Luna se nenechala odradit. Začala Bručounovi vyprávět veselé historky o svých dobrodružstvích u potoka. Bručoun nejdřív jenom bručel, ale Luna pokračovala a přidávala hloupé hlásky a komická gesta. Nakonec se Bručounovi z úst vydralo tiché uchechtnutí. To se správně zasmál. Luna se zeptala a předstírala šok. Bručoun se pokusil skrýt úsměv, ale bylo pozdě. Chichotání začalo bublat a brzy se Bručoun smál nahlas. Jak se smál, z místnosti se zvedlo šero. Stěny se rozjasnily, prach zmizel a celý les venku se rozzářil životem. Děkuji, řekl Bručoun a stále se smál. Zapomněl jsem, jak úžasný může být smích. Lenny se rozzářil. Smích je kouzelný a když se o něj podělíš, je ještě mocnější. Luníno srdce se rozbušilo štěstím. Jsem ráda, že jsem ti mohla pomoct, Bručouně. Nezapomeň, že vždycky se najde něco, čemu se můžeš smát. Od toho dne byl Bručoun známý jako veselý čaroděj a les rozkvetl radostí. Luna a Lenny se stali nejlepšími přáteli a šířili smích všude, kam přišli. A jaké je ponaučení z příběhu? Smích je mocné kouzlo, které dokáže rozjasnit i ty nejpochmurnější dny. Děkujeme za sledování. Líbilo se vám další Emilyno dobrodružství? Klikněte na odběr a už nikdy nezmeškáte nové epizody. A nezapomeňte dát like.